Takže zdar, já tě vítám zase v sedle mý nádherný motorky a dneska se pojedeme jen tak projet. Dneska to bude další nějaký motovýlet, nějaký ježděníčko, tlacháníčko. Dneska se dokonce mám sejít s jedním chlapíkem, který se mi právě ozval přes YouTube komentáře, tak se na něj těším. Má Yamahu Tenere 660. Doufám, že 660, teď si nejsem jistý, jestli jsem to řekl správně, ale neva. No, každopádně se na ně těším. Budeme se dneska scházet v Tišnově u Kruháče, tak doufám, že to stihnu. Tak, zahřejeme si kola. Předjíždět nebudu. Hezky. Nemá to smysl tady. Tak, já myslím, že stíhám, jakž takž. Takže není kam spěchat, můžu chillovat, pak stejně budu potřebovat natankovat. Asi jo. Ať náhodou neskejsnu někde. Tak jo. Náhod švihnu. No. Jsem si neutáhl helm. Nevadí. To přežijem. Někde si zastavím a juknu na to. Takže kouknu do zrcátka, no jasně, že nemám utáhnutou helmu. Tak. Si přizastavíme tady zatím. Ježiškotku, co blbneme? Koukáme na cestu. Tak, dáme přednost. Tak. Tak, tady si přizastavím. Hele, motorkář. Nazdar. Jukinář. To není Jukina. To byl Simál. No, tady je docela pěkná silnice, tyjo. Když není zasraná. Nazdar dětí. Jak kouká. Takhle jsem koukal vždycky já, ty vrdě. Já mám radost normálně, že fakt na té motorce sedím. Vždycky jsem jako malý kluk takhle koukal po motorkách úplně, ty kokos. Tak to je jiná mašina, že? A teď tu mám. No není to nádhera. A se tady rozlídnu nějak, jakž takž. Je to nádhera, je to nádhera. Dneska je hezký počasí, větrný. No a další motorkář. Skuterák, ale nevadí, že je na skutru. Neznají způsoby, ale mají 2 kola pořád. Koníci, ani nevím, že jsou tady. A nová silnice? Ojojoj. Ojojoj, no ahoj. Tady byl takový obří výmol dřív. To člověk vždycky jel. Normálně to bylo jak skokánek. Tam byla taková džuzna. Jsem docela rád, že to spravili, bylo to potřeba. Já s písničkou jdu jako ptáček. Tralalalalalalala. Tam byla motorkářská rukavice ztracená, někomu upadla asi. Takový schovám se do větrného štítu. A teď mě vítr neohrožuje. Výborně, ale jezdím jak debil. Možná do příště si nechám vyrobit nebo koupím nějaký větší větrný štít. A to už pak bude větší prča. To mě nebude foukat tolik do ksichtu. Sice budu pomalejší, ale to mě nějak netrápí. Tenhle traktor je stejně už dost jako zatížený. Na to, jaký má výkon a tak dále, tak je to pořád docela těžká motorka. Takže fakt jako nějaký další odpor větru asi nevadí. Tak a už jsme skoro v Tišnově. KTMka hezká. KTM Juk 390, nejspíš.
Já se v nich moc nevyznám, oni vypadají všechny stejně ty Duky. Ty Dukové, nebo Dukové, já nevím, jak se jim říká, KTM Duke nebo Duk. Ale další čoprák. A Super Sport, nazdar. Co to je? To byla snad R1, nebo co to bylo? Hezká motorka, nebo nějaká Yamaha. Ukaž, kolik tu máme motorek. Vidím tady toho svýho. Zatím nevím. Čuf. Pumpovačka, pustíme. Tak jo. Natural 95, vidím tady Tenerku, ale novou Tenerku. Ukáž, stará Tenerka tady nikde není. Afrika. Ahoj. Zdar. Čau. Tak, David. Čau. Tak co, jdeš natankovat ještě? Tak já se tam někde schovám a sejdeme se. Na Vír? Jo, klidně. Já už jsem tam byl tolikrát. Ale je to dobrý místo, co? Denně už za tím Vírem docela vadí ta silnice, že je většinou úplně hnusná, že už to není tak, že už to není ono. Máš lepší zvuk. A to má taky 2 válce, ne? A jo? No vidíš to, tak to je ono. Jak chceš, tak já pojedu za tebou. Třeba najdeš nějakou lepší cestu. No jo, to má hezký zvuk. No, hezká je to motorka. Taková odlehčená. Ta by se líbila taťkovi. To takový... Řekl bych, že to bude kompaktnější. Ta motorečka. A s nižší váhou je většinou větší sranda. Logicky. Tady ten traktor, na kterém jedu, sice to má o válec navíc, ale jako... Tak on to chce vzít, on to vezme doprava. Určitě. Koleso mi ujelo, líbí se mi. Kratio. Jak mu to tam skáče. To mě to skáče taky tak, tyjo, ten blatník. To je zvláštní. Ar. No, od spodu mu to bere líp. To je poznat, jak tam dal plnej knedlík, já nevím teda jaký má převod, ale... No to má taky něco do sebe, ty jednoválce. Dar. Ukáž, on má normálně... Ten vnitřní blatník, on má jináč než... Asi ten držák. Zajímavý to je. Mě by zajímalo, jestli se mi teda taky takhle třepe
Ta SPZ se světlem. No, počasí nám zdá se vyšlo. To má jeden válec. Jeden válec, já jsem si doteď myslel, že to má dva. No vidíš to. No vidíš to. A moderní tenerky už mají dva. Mě by reálně zajímalo, která motorka byla teda v tom 96., 95. a tak dále lepší, rychlejší v závodě Dakar, jestli Super Tenere nebo Tenere. By mě reálně hodně zajímalo, protože třeba u té Tenerky, tak tam si myslím, že ta jednoduchost té motorky a ještě ta váha, jak je ta motorka ještě víc odlehčená, takže je to někde jinde. Určitě si myslím, že je to trošičku lepší, ale nechci kecat, jo, nejsem odborník. Protože hodně lidí kouká na výkon a tak dále, kde si, co si, ale on taky ten výkon na těžkým stroji jde strašně těžko přenést do terénu. Takže bych si tipnul, že skutečně lehčí motorka s jednoválcem, který táhne dobře od spodu, zároveň je jednodušší, by mohla v tom závodě Dakar dominovat oproti tomu více kuvaturnímu modelu Super Tenere. Ale těžko říct. Těžko říct. Máme hodně proměnných. No, to je krása. Pěkná motorka. Pěkná motorka, pěkná. Jo, a teď cítím ten jeho olejček. Jak to ohulil, člověče. No, co je do kopečka. Tady to znám, tady vím, člověče. Tady vím. No jo. Tady je nádherná zatáčka. Teď bude prvotočivá nádherná zatáčka. Taková vracecí. No jo, to je ono. Jede ti to pěkně, jede ti to pěkně. Pejsek. Nazdar, pejso. Tak jo. A už mi hučí tacháč. Nevím, co s ním je, ale hučí mi. Tak už tachometr nehučí, ale jo, hučí. Já na to kašlu, ten tacháč je hroznej. Třeba se trošku rozhejbat, zahřát. Pumpovačkou. No. Jede ti to dobře, člověče? Dobře to tam sype do zatáček. Trošku se mi kroutí zadní kolo.
Zlobík jeden. Si nemůžu zvyknout na ty špalky, co mám na kraji. Takový špalíčky spíš než špalky. Zdar. To byl ten Cimal, kterýho jsem předjel. Mi neříkej, že jel takovou dálku. Větříčku, větříčku. Nezlom mě trošičku. Tak jsme doma. Jsem vlastně nemusel úplně jezdit do Tišnova. Tento valí, člověče. Co to bylo za monstrum? To byla super tenerka možná, moderní. Jo. Ty máš taky na obou stranách? Jo. Jo. To je divný, 2 kohouty to má. Jo? Ty jo. Pěkný. Tyjo, spojka bere až nahoře. Ty jo. To je zajímavý. To je stroj. Palubovku to má stejnou, ale jedu úplně na jináčí motorce, ty vole. Tak to jo. Ty jo, já si musím sednout víc dopředu. Ty vole, to jsou vibrace. Tak to je stroj, tyjo. Ženský, jestli si chcete užít pořádně jízdu jinak, kupte si Yamahu Tenere 660 a nebudete litovat. Ty vole, to je stroj. To je dobrý. Jaká světla si musím pustit. Tak to jo, tyjo. To má takový pocit, že to má takový uší řidítka, ale obecně ty brďo mnohem jako lehčí je ta motorka, je strašně lehoučka. Tyjo, jako hodně zajímavý pocit. Nechci ji moc přetáčet. Tyjo, tak to jo. Tak to se mi líbí. To se mi líbí. Brácho, kdybych jel rychlejc, tak co uděláš? Co blbneš? Co blbne? Tak počkáme za zatáčkou. No, nebudu ho tady brát asi. Jo. Tyjo. To má to takový víc hrubší projev než super tenerka. Táhne hezky, člověče. No, je to jednoválec. Má větší vrzdný účinek, je to lehoučký. To je zvuk. Jo, ty jednoválce mají něco do sebe. A krásný zvuk. To jo, hustý. Tady ve spod to má fakt jako grády. To je cítit. Hodně hustý. Člověče. To je pocit, člověče. Za kým to jedem? Takovou prndačku, člověče, takovou prndačku.
Nemám puštěný dálky? Nemám. Ty ono tomu svítí obě světla. To je hustý. To je hodně hustý. To Super Tenerka nemá, ta starší, že by svítily obě světla, to bych si tam musel nějak jako upravit asi. Asi určitě. Mám v plánu si tam dávat ledkový světla. Tak co, dědo? Pustíš nás? Počkám si za horizont a pak tě švihnu. Ty vole! Co to je? Co to je? Tak to je úlet. To má normálně odpich. Ty jednoválce, tyjo, tak to je hustý pocit. Ty vole! Co to je? Tenere 660, tyjo. Nádhera. Líbí se mi to, líbí se mi to. Čau. Ty jo, je to dobrý. To má odpich jako kráva, člověče. To je dobrý. No právě, já jsem taky úplně žasnul nad tím, že se to chová jako o dost jinak, člověče. A fakt ta váha je poznat, jako je to hustý. Jo, to je pravda, no. Taky jsem se taky musel nějak pořádně usadit, jako fakt hustý. Jo, to je pravda, no, ale zase tady tohle to cítím víc emocí v tom, že to je takový jako uskákaný všechno, ale jak jsme jeli za tím dědou pomaličku a jsem si říkal, tyjo, tak to zkusím tomu na to šlápnout, abych ho předjel a tyjo, to od spodu to bereš úplně jako šíleně, fakt hustý. Cítil jsi to, že? Ale to nic, to se spraví. Tak co, jedem dál? Tak jo, jedem. Tak, nazdar Bystřice. Ty vogo, ale ty jednoválce. Normálně neskutečný. Neskutečný. Ten pocit z té jízdy byl daleko víc jako takovej. No cítil jsem ty emoce, no, neskutečně. To je fakt tím vejfukem, tím zvukem taky hodně. Můžeme to pustit z kopečka trošku. Jako ty emoce, to bylo někde jinde. Super pocit. Se chtěl podívat do Dalečína vlastně, tak pojedeme přes Dalečín. Jo. Tak jo, já jsem rád, že se zdíval. Momentálně už se mi zanedlouho vybije baterie u kamery, protože jsem nebyl úplně správně připravený. To musím do příště nějak vyřešit. Každopádně, ten výlet jsme si společně suprově užili. Bylo to strašně fajn, dojeli jsme dokonce i na Vírskou přehradu. Tam jsme udělali pár hezkých fotek a
Pak jsme jeli každý svou cestou. Trouba jsem se s ním jako rozloučil tak nějak narychlo, ale jako pokec byl úžasný. Doufám, že jako se projedeme ještě někdy. Bylo to hodně fajn. Jako super strávená neděle, jo, za mě pecíčka. Takže pokud se ti video líbilo, tak mě tam dej nějaký lajkos, ne že bych žebral, ale pomůže mi to. Takže budu hodně rád, když vlastně uvidím, že se někomu to video líbí, protože fakt jako já to hodně vnímám a hodně mi to zvedá jako sebevědomí a jako vnitřně mě to nějak tlačí pro tvorbu nových videí, hodně mě to baví, takže jsem moc rád, že ten kanál momentálně trošičku jako vystřelil, že má nějaký odběratele a i nějaký ty videa mají jako nepředstavitelně velký shlédnutí. Takže za to jsem vám všem docela dost vděčnej. Tak budu rád, když třeba budeš chtít, tak klidně napiš, můžeme se taky klidně projet. Zatím mám jako kalendář docela volnej, takže rád se projedu s kýmkoliv. Takže mějte se hezky a snad se uvidíme někdy na silnici. Čau, čau.